ví, možná se to ještě objeví ještě jednou podzimní víla. Tak ještě jednou všem vám přeji dobrý den. Počasí nám dneska moc nepřeje. Vítám zde naše milé děti, vzduchové školičky, žáky naší školy, rodiče a také hosté, které vám postupně budu představovat. Dovolte mi, abych vás všechny přivítala na slavnostním otevření naší nové přírodní zahrady, kterou jsme budovali v rámci grantu Přírodní zahrady 2012. Projekt jsme nazvali Zahrada pro všechny, a to proto, že jsme se především snažili revitalizovat park před školou tak, aby opět sloužil k odpočinku a zábavě a zároveň i k výuce nejenom dětí, žáků naší školy, ale i celé veřejnosti. Máme za sebou velký kus práce. Nejprve jsme vykátili vzrostlé stromy, které stínily do tříd mateřské školy i základní školy, a také velmi silné alergeny, což byly břízy a topoly, které by se neměly vůbec v prostředí, kde se vyskytují děti, vysazovat. Vyhlásili jsme soutěž tříd o nejhezčí návrh na projekt parku. Spojili jsme se s ekologickým centrem Chaloupky, s panem Svobodou, který vypracoval projekt i s tím, že přihlédl k tomu, jaké prvky preferují právě naši děti ze školky a žáci naší školy. Procházela celým naším areálem paní Machátová z ekologického centra Chaloupky. Takže já bych ji teď prosila, jestli by přišla mezi nás. Příjemné odpoledne všem, navzdory dešti, ale není to poprvé, kdy certifikujeme nějakou přírodní zahradu a z hůry to máme pokřtěno přímo deštěm. Já chci jenom říci, že mě vůbec nepřekvapuje, že tady vzniklo to, co vzniklo, protože už to milé uvítání, které se mi tady dostalo, svědčilo o tom, jaké nadšení v Křižanově pro přírodu, pro přírodní zahradu a pro práci s dětmi a vzájemnou spolupráci tady panuje. Takže jsem jak jinak než velmi hrdá, že mohu paní ředitelce, ale i vlastně všem, kteří se na tom podíleli, slavnostně předat plaketu a certifikát Přírodní zahrada, naše logo s ježičkem. Takže to moc děkujeme. Myslím si, že ještě stojí za to dát slovo i naší paní starostce, protože městy se doopravdy podílí částkou a kdykoliv jsme potřebovali cokoliv odvést, přivést, ať už to bylo po vykácení stromu, vždycky paní starostka zareagovala a pomohli nám, protože pan školník je tady sám a areál je doopravdy veliký. Takže já děkuji za pozvání. Vážení občané, vážení rodiče, milé děti, vážená paní magistro Chvátalová, paní ředitelko Suchánková, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala v Křižanově, v Měsisi, kde jsme velice rádi, že se nám podařilo vybudovat tuhletu přírodní zahradu. Ze začátku, víte, jak se říká, když se kácí les, lítají třísky. I ze začátku to tady bylo hodně těžké. Občané si mysleli, že nemáme rádi stromy, nemáme rádi zeleň, a protože to odstraňujeme. My jsme naopak chtěli, aby tady vyrostlo něco nového, aby zase si děti vážili své z toho díla, které vykonali oni sami. A já bych jim chtěla popřát a poděkovat paní nejenom těm žákům, ale celému kolektivu základní školy, mateřské školy, družiny za to, jak obětově přistupovali ve svém volném čase k vybudování této. Uprostřed, když si potom přečtete ty prvky jednotlivé přírodní zahrady, uprostřed je vlastně sluníčko a trošičku se nám ta žlutá barvička vytratila, takže děkujeme moc krát za tu žlutou barvičku. Přáli bychom si, aby zahrada sloužila svému účelu, je přístupná veřejnosti, děti si zde konečně mohou sednout a čekat třeba i na začátek výuky. Opět lze zahradu využívat i v případě příznivého počasí a chtěli bychom to k pobytu venku o velké přestávce. Součástí přírodní zahrady, kterou jsme dnes certifikovali, je i školní pozemek, kde pěstujeme zeleninu, dále ovocní sad s loukou a zahrada mateřské školy.
Zveme vás k prohlídce celého areálu. To znamená, máte přístupný školní pozemek, máte přístupnou zahradu mateřské školky. Jak zahrada vznikala, si můžete prohlédnout na panelek ve škole. Začni s tím hned teď.